Ahoj lezci. Tak schválně, co čekáte od svých lezeckých kalhot? Aby byly odolný? Aby byly dobře prodyšný? Aby vás neomezovali v pohybu? Mám tady pro vás jeden tip. La Sportiva Machina Pants. Takovou lezeckou mašinu mezi kalhotama. Tyhle gatě vynikají vkusnou, ale hlavně funkční kombinací materiálu. Větší část kalhot je tvořena takovým bytelným, za to ale měkkým a pružným plátnem. Zadní část tvoří lehoučký polyamid s elastanem. Nad zadkem je přidaná strčová vsadka, která už jenom potrhává celkovou pružnost kalhot. Pás je částečně do gumy a je doplněn touhle stylovou barevnou tkaničkou, která vzadu navíc trošku vylejzá a vy na ní můžete připnout maglajzník. Machina Pants mají čtveřici kapes. Dvě pruhmatový na ruce, jednu zipovou na zadku a jednu zipovou z boku, která je přístupná, i když máte na sobě sedák. Kalhoty mají přetvarovaná kolena a spodek nohavice dá stáhnout gumou, když už se chystáte nastoupit do cesty. U lezeckých kalhot nemůže chybět krokovej klín, to je samozřejmost. Ale u těchto kalhot je představte si dírkovaný. A nic prodyšnějšího než je díra, člověk ještě nevymyslel. Takže to jsou Machina Pants. Pohodlný kalhoty nejen pro celodenní dřinu ve skalách.